nefotím, vole. Cenzura ne, Wesley ten byl připravený. Ty deble. Hele, úplně debil, ne. Člověk natáčí, jak mě natáčí. A já mu fotím. Přestaň klísat. Třeba to ty budu ignorovat, kámo. Máme půl minuty. Dávej to. Hej, debil! Dobré, půl minuty budu ignorovat. Hejte ho! Pijeme kolu. Hele, Pepo, já nejsem z Popravčiče, ty. U jednoho stolu. Ztratil jsem hlavu. Ne, když zase na to, prostě mě to deptá, hej, mě to mé rozebírá. Mě to rozebírá. Hej, potřebuji zámečníka malýho. Proč? Znáš Peka u sebe. Ode mě musí dostat ještě hlavu, malý zámečník. Jakou má hlavu? Ode mě dostane hlavu, od Asiry. A proč? Byl dvoustý fanoušek na stránkách Ašká strana a Benďáku. A od nás od čtenu musí dostat hlavu a ode mě Já chci taky! Já budu kýká Benďáku, pojď! Dáme? Tak dáme. Dáme? No tak pojď. Dáš Krejza taky, to už se dělá Benďák. Ale Krista ti dá, vole. Ano, vidím se, hej, Patřička Benďáku. No jsou píči, vole. Taky ty mi rozhovor, hej, čo? A miláčku, vezme si do toho Disneylandu. No, já nevím, holka. čas, ať to může na YouTube. Hej, Pepu, já si cigáro, prosím tě. Ale hlídej čas, to může na YouTube. Vezmu si chytrý srky. A právě takže Pepa v závěru. druhé zasedání asi. 3, 2, 1, klapka. Takže druhé zasedání asi trvá cigán. Pepa, kurva, vole. Lápano, Takže narazej. byl jsem jenom já a jenom já a Kryza. Říká já, Sláva, hurá, hip hip, Kryza. Šanton, šurák, píča, mega velký kokot, jel domů. Hej, ty jsi S kazanem, loupat buráky. Co tady mluví, kámo? Pízek, vždycky, pízek toká na výletě, holku, co má takhle kozy, ale takhle boky. Ty jsi naozaj zčuzený. Ale on je prostě v lodi, víš co, tam má papagáje na rameni. Jaký vlohy? Aben je nešťastný. Nebudu říkat proč, radši proto na internet, ale je prostě nešťastný. No, A Radek, náš Radeček, ten co vypil dneska takový sračky. co to mluví? Hej, co to mluví? On prostě, chudák, no on šel do první dášu, no. Necháme mu to bejt, ať si vyžije. Hej, ty mi to úplně vysvětlil, co jsi mluvil, kámo, nevím vám vysvětlit. Počkej, Ty mi to vysvětlil, co jsi ještě něco mám. Počkej, ještě, teď jsme se vrátili z Kryzu ze záchodu. Lidi nám to nevěřili, že jsme jako jenom čurali, no. Oni prostě u nás vidí partnery a já bych to chtěl vysvětlit na pravou míru. Prostě, Co tady jedeš, nebyla? my, Co tady jedeš? ale Hej, ty jsi úplně teď zabil nejvíc Petku, hej, fakt. my s Kryzou spolu nic nemáme, my jsme jenom kamarádi a to je prostě, tak co Kryza, to je vlastně špatný, ne? Já s tím fakt nic, Kryza takhle a já takhle. Ne, to už já, hej, tady s tím už končíme. To fakt nejde, protože fakt, To ti hovorím, fakt jsme jenom čurali. on myslí na píču. To je Kryza takhle a já takhle, už. Ale Nevím. ještě mám něco, než to zapomenu. Prostě byli jsme fakt jenom na záchodě, já si umyl ruce a Kryza ne, no. Mě budeš fotit. Já to točím. Pepo, ty jsi teď úplně zabil, kámo. Hej, vůbec o čemu, že Kryza má píču, nebo co Kryza! Ty jsi nahoře šťuzený, vole.